Krásné slunečné odpoledne, milé dámy, a máme tady novou objednávku. Co v ní? Určitě bych ráda zmínila akci na deodoranty parfémované. Já tady mám 2x Incandescence. A samozřejmě antiperspiranty s výdrží až 48 hodin, které nezanechávají fleky ani na černém, ani bílém oblečení. Voní moc pěkně, jsou příjemný. Za 55 korun si myslím, že je to krásný. Potom tady máme novou sadu Avon Senses, sprcháč, pěna a tělový sprej. A protože podporuji akci Jsem prsař, objednala jsem si alespoň velké tělové mléko, 2 kolínské vody s melounem, protože k ním mám dopravu zdarma, nová řasenka Karl, měla by natočit, pozvednout a hlavně udělat větší objem. Takhle vypadá kartáček. Vzorek nové vůně Lidl Black Dress Summer Party. Nová houbička na make-up v černé barvě. Tady mám pocit novou pinzetu, taky v černý. Vypadá, že má opravdu ostrý hroty. A nůžtičky na nehty, ty si myslím, že potřebujeme pořád a všichni. Těch u nás třeba nikdy není nikdy dost. S ostrou špičkou, zahnuté. Focus. A na co se těším nejvíc, tak je tahle nová paletka Ultra Color. Konturovací, je ve 2 odstínech. Já jsem vybrala, mám pocit, odstín Warm, kde je teda krásně růžová tvářenka, bronzer a highlighter, rozjasňovač. Moc se mi líbí a za cenu 159 korun ve Focusu si myslím, že je zadarmo. Tak mějte hezký zbytek dne.